Solo yo vi de uno, vy vyhrá tady Vita, jsem tady s Rangerem. Jo. A máme tady další díl ze Futurecraftu, kecám, to je můj domalý Minecraft. to jsme se zaspali. Tak. Já se tady jdu takhle vyhlídnout z nádherného vašeho balkonu. A dneska je v plánu ty Rka. Vidíte ty dvě Rka? To budou odpaliště raket. A já k ním budu postavit tunel. Dobře. Určitě jste v minulém díle viděli naši nádhernou podzemní základnu a laboratoř. Umím to vyslovit výborně. A se prokopu níž. No, to jsem chtěl, ale nevím, jak to vyjde. Tady zadělám nějakým šutrákem, aby to jen takhle nečumělo. Ještě o něco níž. A takhle. Ty vole, to je rudy, to je rudy. Máš nějaký torčky? Já mám torčky, dobrý. A co děláš ty? Pro farmu. Okej. Okay. Pod barákem. Dobrý. Ach jo, se mi to nejde, tak. No, já půjdu do nedro. Okej. Potřebuju stýr. My to máme. Co pomůže? Oh, a je to vidět. Sakra, musím dokončit. Aspoň. Musím začít tam tunel? Bič, a jdem. Je tady tunel. Páč se, že v nějakou dobu musím vracet zpátky, no a jako pěšky. Jo, ty jak seš v tom nedru, tak to tady trošku buguje. Jo. Už se blížím. Jas. A no tak. Hej, co je? Co to je? Aha. Oh, wow, měl jsem to kapku teče, měl jsem kapku teče, měl jsem kapku teče. Já bych člověk ještě něco mohl udělat. Hurá. Já ještě mezi tím udělám obsidiánový krumpáč. Jo, to bys mohl. Já musím ještě oblouknout štyle. What the fuck, prostě. Ale už se vrátíš, prosím tě. Už, Dobrý, vrátím. to už mi dobrý. Super, našel jsem kejvu, TP. Super. Ach, ty vole. Těšně se zda. Jak jsou vůbec kvěry, kopaj ještě. Asi, kopaj. Tak jsem na místě. Co fuck, jako fajnový ten, tak tady. Tak, já se portnu domů. Libovka. Tak, a to tady potřebuji nějaký železo, který mám u sebe, takže v pohodě. A tam hodíme tohle, tohle, vole, opravíme a jdeme, čau, čau. Co to bylo? Teď se portnu do tunel. Já A sám. vlastně, co to tady je vůbec? Máte zde? Tak to tam... Ne! Ne, tunel, tunel. Tak a tohle chci zmazat. Delete! Se poserete, vole. Jsem velice dlouhá cesta, asi bych sem udělal tu loďky a led. Aby se sem trošku rychleji cestovalo. Hele, rychle to vypni, jo. Ještě nám začne něco... Jo, tak nic. Ještě nám začne něco hořet, ty vole. Tak a odpaliště bude v těchto místech, takže to odkopu, doufám, že tady ještě není štěrk. Výborně. Foreste. Tak, a to je to bude. Zde.
My asi nemáme obsidian, že jo? Tak a je to tady. Obsidian? Jo. Tyve, řekl bych, že ne, hej. Já jdu hledat obsidian. Ale jako já kopu obsidian a najdu diamanty. Už máme fortune. Fortune? No. Já nevím, jestli mám nějaký fortune. Každopádně vím jednu věc. No. Že musím teď dělat ponory. Já bych se mohl zbavit toho té. Tunel. A jdeme dělat ponory. Hej, kamo. Jak dobrý. Hej, já chci loďku, já chci loďku, já chci loďku. Fakt, že jo. Mimochodem, jak se vám líbí naše observatoř. Je nádherná, já vím. Tak jo. To nikdo nemá, dvoje brejle. Aha. Tak, tady jsou raketky naše, tak ukaž to. Dělat po... A jdeme to pěkně zabugovat, aby jsme v klídku mohli získat kyslík. Ježíš už zase. Já jsem si dělal ten obsidianový krumpáč, abych těžil kobalt a druhou. Tak tady mám dechání. Tak jako super triček, ty ve. Doporučuje 9 z 10 minecraftiáků. Dechání, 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 díky. Budeš chtít palici, která všechno vypaluje rovnou? Cože? To je to tady jako existuje. No jasně. Ty ve, to je OP. Prostě vytěžíš zlato nebo iron a rovnou máš jako prostě ingot, jo? Můžeš chtít jako de facto stone, jako se si otáčím. Ty ve, tak to je hustý. Jo, můžeš to udělat sekeru a... No, je to upgrade na sekiru, že rovnou, když něco vytěží, ježiš, tak máš rovnou dřevěný uhlí. A, došli. Hele, jak seženem ty houby? Jak jako houby? No prostě houby, takový ty, co vypijou něco, tu vodu. Pojím tě. No? Kde se dají sehnat? No, nevím. Ty koukni třeba z nekraftí. No tak to asi těžko. Čekej, tady se už dobře plave, ne? V téhle verzi, nebo vlastně, ne. Hej, funguje už v téhle verzi sponge. Jo, určitě jo, budeme jedno naznat. To už je tak v jedné devíce, co funguje. Tak, teď mám kyslík ze spoda tady. Asi tady takhle, udělám, aby to tady takhle debilně neteklo. Tak a řekni mi jednu jedinou věc. Jak to funguje tady, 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 tady. Takhle jo? A tady. Bůřka! Jak si jepni? Já nemůžu, já jsem ve vodě. Už můžu. Ty jsi v nederu zase? Jo. Padám chasta a kopu kobalt a hardit. A magma cube. Jsem zvyklý zasapnout tyky, že když jdeš jakoby tam, jakoby se nadechat vzduchu, nebo kyslíku, tak, že seš tam nějakou dobu, já tady jakhle jako vykoukneš, tak hned to máš plný, ne? Ne, v nových verzi už to tak není. Ne? No, musíš nějakou chvíli počkat. Tak to by bylo. Ještě bych to zvedl o blok. Ježíši Maria. To je v čudu. Tak udělám si tady takhle jako východy.
No, jdeme hledat asi houby, nebo já nevím, ty vole. To má sebe, sebe. No, já už jsem nedru, no. Hej, lo, tenhle nedr je úplně divnej. Chceš to jídlo? No, nic. Co se děje se zvuky? Pomoc! Pomoc! On běhá hrozně rychle! Kamaráda. Ne! Au. Hláška do nejpadla Ty hlava. krávo, já jsem si holek jako svině. Jo, a tady jsou další. Smrdí. No, hlavy Au. nepadly. No, ještě dvě hlavy a What musím the fuck? na vitra. Jo, na toho máme úplně. No, jo. Já si prdel. Přežijeme. Dělejte. 3, 6, 9, 1, ty vole, jedna to, blbost. Do kytila. Ne, kytila. Tak, zkusím úplně. No. Děláš si prdel! 3, 6, 9, 12, vole, tady to je 15, tady to je 18, a chybí mi 3. Kurňa! Ach, a proč furt jím, ty vole? Oj, co jsi udělal s Rangerem? No, dobrý. Což fajt, vole? Zase se chceš mlátit, jo. Ne, ty se chceš mlátit. Ty vole. Tak. Já budu mít poslední slovo. Ne, já! To se sekáš, pekla se, ty vole. Neumíš, co? Tady to... PVPčko. Dobrý, serem na to, hele. Děláš blbost. Ne, ty děláš blbosti. Tak, já se vyprázdním o... serem na to. Hele, tamhle jsou ty trubky. Líbí se ti? Trubky. Tam vzadu. No, tak. Dobrý. Jo, tak a teď to chce ty houby, no. Ale to uděláme až v příštím díle, takže dámy a pánové, doufám, že se vám tenhle díl líbil. A u dalšího se uvidíme příště, tak čus. Tak.